digitální otékář. Zkusme. Výkonová výrobní linka na konci dopravníkového pásu načítáme desítky přesných výrobků za minutu. Otázkou je, jestli se opravdu dnes můžeme v takové rychlosti spolehnout na výstupní kontrolu, tím jsem myslel toho digitálního otékáře, tedy na strojové vidění za podpory AI. Je to vůbec možné? Od Martina Bajera ze společnosti Argotec se dozvíme detaily, co ten jejich produkt dokáže při kontrole kvality v tom množství, jak rychle se dá ta aplikace nasadit a samozřejmě to nás zajímá nejvíc, kdy se nám vrátí ta investice. Pane Bajere, dobrý den. Vítejte na Giziči. Dobrý den. Jak byste popsal, co ten váš produkt na té lince dokáže? Jelikož máme omezený čas, tak to hodně zkrátím. A lidi si dokážou představit, co je dneska automatická kontrola kvality a co je vizuální inspekce. My na tu linku se snažíme nasadit ten systém do skutečné praxe. To znamená, není to kontrola někde v laboratoři, ale nasazujeme to na skutečnou výrobní linku, tak aby nedošlo k prodloužení výrobního taktu a aby se minimalizovaly nějaké náklady, které by byly potřeba třeba na přebudování té linky. To znamená, že když tu aplikaci nikdo nemá, tak za konvenční metody se dělá jak? Klasicky, pokud její zákazník trvá na 100% kontrole kvality, tak nezbyde, než vzít tým operátorů, kteří sedí a skutečně vizuálně kontrolují jeden kus po druhém. Takže pomocí vaší kamery a toho nástroje stačí, když to projde kamerama a je to OK. Přesně tak. Není to tak, že když to projde kamerama, je to OK. Ty kamery poznají, jestli to je shodný nebo neshodný kus, takže OK-NOK. A v případě, že to je NOK, tak ten systém sám dokáže tyhle výrobky vyřadit z toho dopravníkového pásu. Takže bez toho, aniž by tam musel být jakýkoliv člověk nebo další technologie, která by ty vadné kusy odstraňovala, tak už na konci, když si představíte, jsou dvě krabice, jedna se jenom zavře a pošle zákazníkovi a ve druhé jsou napadané ty vadné kusy. Jasně. Dobře. Tady pokud budu mít výrobní linku, budu vyrábět třeba nějaký těsnění do automotiv, což je populární, že? Tak ta přesnost tam musí být zajištěná. Není možné, bych tam měl nějaký vadný kus. Jak nasadím tu aplikaci na tu svou stávající linku? Jak je to těžké? Není to těžké, ale musíme už od začátku uvažovat právě nad těma podmínkama, které tam panujou a nad tím výrobním taktem. To, co je extrémně důležité ještě, tak je katalog vad toho zákazníka a aby si hned od začátku uvědomil, jestli nesmí projet ani jeden vadný kus, anebo jestli naopak chce minimalizovat počet třeba vyřazených falešně dobrých kusů. Takže se pracuje už s předem definovanými chybami. Ano, přesně tak. A jak ten stroj to naučíme? To znamená, tam projíždí nějaké kusy a víme, jaké jsou chyby někde a jak ten stroj se to naučí. Ano. Klasická představa je zákazníka, tak tady vám to zaplatím, tak mi to dovezte a druhý den to bude fungovat. Takhle to úplně nefunguje. Když to dovezeme na místo, tak potom potřebujeme výraznou součinnost od toho zákazníka, protože jako první probíhá učící období, kdy stále probíhá kontrola kvality, tak jak probíhala dosud operátory, a my pouze sbíráme snímky a v tu chvíli musí přijít ten hlavní technolog nebo kvalitář, který má tu jedinou vizi, co je OK, co je NOK, a ten vlastně provádí anotaci tady těch snímků.
to vlastně my bez účasti toho zákazníka nemůžeme rozhodnout. Takže on to rozdělí, co je dobré, co je vadné, a podle toho vlastně proběhne ten učící proces té neuronové sítě. No, vzhledem k tomu, že jsem se díval na to video, jak to funguje, tak mě teď teprve napadlo, že vlastně ta kamera to bere ne ze všech stran. Když ten produkt leží, tak ona to bere zhora. Ano, přesně tak. Proto je důležité udělat tu počáteční analýzu a vědět ten katalog vad. My jako takovou bezplatnou službu děláme samozřejmě obhlídku té výroby a taky si vezmeme nějaké vzorky, které nám zákazník připraví a jako první ověříme ten optický systém, tu soustavu. Jestli je to reálný vůbec. Jestli je to reálné, ale jako, jak se říká, za peníze v Praze dům, takže záleží, kolik do toho chce ten člověk investovat. Pokud chce udělat kontrolu ze všech stran nějakého prostorového objektu, tak je potřeba prostě přidat více kamer, případně použít nějaké jiné senzory. Obraceč produktu. Obraceč produktu už je součástí toho našeho kontrolního dopravníku, který je vlastně dvoupatrový, takže my zkontrolujeme ten díl z jedné strany, pak nám propadne na spodní dopravník, tam ho kontrolujeme z druhé strany a pak vlastně proběhne vyřazení toho kusu. Tajemství odhaleno. Dobrá. Neomezí to výrobu? Tak toto učení? Ne, vůbec to neomezí výrobu. Je potřeba zase s tím zákazníkem to dobře komunikovat, že ten proces toho nasazení nebo to dodání není ve chvíli, kdy tam přivezeme ten hardware. Tam, řekněme, je omezení výroby v řádech desítkách minut, kdy se to ustaví a naladí. A pak probíhá vlastně ten učící proces. Takže dál u zákazníka probíhá kontrola kvality, jak probíhala dříve, a mezi tím probíhá učící proces toho celého systému, což může být zpravidla měsíc až 3 měsíce, a ve chvíli, kdy máme dostatečně naučený model, tak v podstatě je možné to přepnout. Ty lidi, kteří dělali tu kvalitu, tak ti samozřejmě neodchází, protože lidi dneska nejsou, to je ten největší problém, ale jdou na jinou práci a tady ta kontrola se v podstatě plně odevzdá tomu automatu. A řekl jste plně dostatečně naučený model. A ten dostatečně naučený model potom pracuje jak? Jako na 100%? Nic není 100%, kromě mého trička teda. Ale je to rozhodování neuronové sítě. Ty výsledky bývají většinou kolem 99,8% a podobné hodnoty. To znamená, může tam být i nějaké procento, které uteče. Ale zákazník se může rozhodnout, jestli zvolí variantu, kdy nesmí projet žádný NOK kus, a potom se ten práh té tolerance nastaví tak, že třeba vyřazujeme část dobrých kusů současně, a to se dělá ve chvíli, kdy cena toho produktu jako takového je třeba v nějakých halířových korunových položkách. A nevadí, když se prostě vyřadí část z té produkce, která je dobrá. A v případě, kdy jde o dražší kusy a ten zákazník nechce vyřazovat vůbec žádný dobrý kus, tak musí počítat s tím, že tam můžou být nějaké vadné kusy, ale nepředstavujte si vadné kusy tak, že je to třeba židle, které chybí jedna noha. Jsou to jako velmi těžce rozeznatelné vady. Ještě jste řekl, že to tu výrobu neomezí, to znamená, že to určování té kvality se děje až v postprocesu, kdy někdo to hodnotí na tom videu, jaký ten výrobek je, nebo kdo určuje, co je dobře, co je špatně? Ano, je to zpravidla to bývá buď vedoucí kontroly kvality, v případně nějaký technolog, a funguje to tak, že on si dostane všechny snímky z toho dne a v podstatě na těch snímcích rozděluje, které kusy jsou OK a které jsou NOK.
My ten proces trochu ulehčujeme tím, že už když se domluvíme na nějaké realizaci, tak požádáme zákazníka, aby sbíral všechny NOK kusy, které najde, a ty NOK kusy se projedou na tom systému jako první. Tím pádem ten technolog ví, že třeba tady má 400 kusů snímků, které ví, že jsou NOK, nemusí je úplně kontrolovat, ale obzvlášť důležité je to v sadě snímků, která má být bezvadná, tak je potřeba, aby skutečně každý snímek prošel. Těch snímků nemusí to být už v dnešní době tisíce, stačí třeba stovky kusů. A my máme v té naší neuronové síti udělaný takový pomocný systém, který vlastně pomocí nějaké rotace nebo rozostření z té sady snímků vytvoří vlastně nebo čtyřnásobně větší sadu, která potom vstupuje do toho učení. Viděl jsem tam ty vzorky, zajímavý. To je k blížšímu prozkoumání, to není tady na tenhle vstup. Víceméně dostáváme se k tomu nejoblíbenějšímu bodu, což je ROI, návratnost. Jo? Takže jak zjistíme, kdy se nám to vrací a v jakém množství, nebo jak to spočítat správně. Jo. U nás, u těch aplikací, ta návratnost, já se vyhnu takovému tomu ROI a těm učeným termínům, ne prostě o to, že zákazník do toho investuje nějaké finance a my počítáme, za jak dlouho se mu ty finance vrátí, a je to teda otázka měsíců. To je třeba první aplikace, kde je nutné provést celé to učení, tak ta návratnost je třeba kolem 9 měsíců. Pokud si už stejný stroj do svojí výroby koupí další, tak je to většinou kolem 3-4 měsíců ta návratnost. A přiznám se, že úplně nejsou firmy sdílné s tím, jaké mají náklady s reklamacema, takže my ROIka počítáme čistě na tom, jaké to vlastně ušetří mzdové náklady a položky, které jsme schopni jakoby vyčíslit z toho, jak fungoval ten proces předtím a z toho, jak funguje po nasazení toho systému. Předpokládám, že z vašich zkušeností se nestává to, že by někdo nedošel ke zlepšení. Ne. Ne, samozřejmě. To znamená závěrem můžeme říct, že pokud někdo má svou výrobní linku, že může u vás poptat nezávazný pokus? Je to tak. Není to úplně nezávazný pokus ve smyslu, že bychom to tam někde nainstalovali a zkoušeli. Je to spíš taková, a to už dneska je klasické, konzultace. Pokud chceme dobře naplnit tu potřebu zákazníka, tak musíme znát, jaká ta potřeba je. Takže přijedeme na místo, projdeme ten výrobní proces, vlastně hned při tom průchodu se už dá stanovit, jestli je to reálné stihnout v tom taktu, nebo to není reálné stihnout. A odvážíme si vzorky a děláme potom u nás analýzu, abychom navrhli ten správný optický systém, a to je v podstatě všechno. Pak v podstatě od nás zákazník dostává odhad rozpočtu s nějakou garancí, jak jsme ten projekt schopni realizovat, a pak je na něm, jestli ty finance investuje nebo ne. Dobře. To byl Martin Bayer ze společnosti Argutech. Díky. Děkuju za pozvání.